Čau, lidi, vítám se u dalšího videa a jo. Dneska každopádně půjdeme stavět Enderman farmu. No, takže tak, protože už potřebuji XPčka, takže ještě co jsem tady všechno udělal. No, mám tady takovouhle kuchyň, provizorní zatím, myslím, že to je celkem v pohodě. Mám pak mending, jsem od villagera. Já mám ještě na elytřin, že teďka seberu jinou elytru. Možná jsem si mohl trošku opravit, jenže já nemám to. No, to je jedno. Doufám, že se mi moc. Já si ji nechám takhle v inventu. Takže, každopádně. Všechno mám. Já bych to měl mít v Enderbeně. Ještě se radši podívám. Mělo by všechno stačit. Chtěl bych se každopádně ještě možná dneska enchantovat, protože. Chtělo by to už nějaký enchant, jakože už to vyhrál celkem dlouho, takže enchant bych mohl mít. Já myslím, že bych se mohl se přemístit do Endu a pak se vám ozvu. OK, lidi, už jsem tady u End portálu, tak jdeme do Endu. Tak, jako v Endu jsem popravdě dlouho nebyl. Takže nejdřív musíme vybrat nějaký dobrý místo. Postavíme tady. Tady je dost Endermanů, ale dobře. Já bych se možná nejdřív vzal takovouhle platformu. Prostě takhle strop, kde jsem se chtěl schovat před Endermanama. Tak. Já jsem si myslel takový jiný způsob na to stavění. Jo, počkej, ono se dá jít ještě sem dolů. Tak půjdem dolů, no. Ne, po mně do Enderman, prosím, nekam. OK, lidi, asi jsem se ho zbavil, už po mně asi najde, takže myslím, že můžeme jít na to. Nějaký bloky endstone. Tak si udělám ještě malou platformu, takhle, no, platformu, nebo si mu říkám platformu. To bych mohlo stačit. Protože endermeni jsou bezrádný. A tady jsou tyhle dva endermeni. No. Jak to udělám? Tak, já mám na takový způsob. Tak, teď musím počkat, až teče láva. OK, lidi, takže už to asi doteklo, nejspíš. No, už to podle mě neteče. Takže já teďka jdu udělat svoji taktiku, kterou jsem si zkoušel. Protože mě nikdy netekla ta voda tak dobře, abych se mě tam dalo. Takže si tady vezmu ty bakety, ono to je celkem jedno, ono se to může dávat postupně, ale já jsem si přišel na takovou taktiku, že když si to dá sem, sem, sem a sem, zastavíme. Teď chvilku počkáme. To už klidně můžu vzít. Jsem přišel o vodu, ale to nevadí. Tak. Teď by to mělo být až dolů, ten cobblestone a takhle čtyři. Takže já bych si enderbednu, dal jsem nahoru. Dám si do toho věci a půjdu postavit tu platformu, protože já o nic nechci přijít. Dělám takhle. No. Teď něco nedošlo, já jsem si měl vzít jeden balík vody. A měl jsem takhle to. Takže se budu muset kopat nahoru a to. No, to je jedno. Budu muset udělat takhle teda. No, takže se můžu zase kopat nahoru. OK, lidi, takže teďka, když se dám vodu, tak tam steče. A nemělo by to týct někam jinam, protože jsem tam dal listy. Odložím ten krumpáč, teďka ho nepotřebuju. Vezmu si jenom listí. Vezmu si takhle pár listí. Ach jo. Tak. A půjdu tam udělat cestu. Měla by být 128 bloků. Ne. Ach jo, mě to nevystačilo o pár. No.
To nevadí, takže každopádně, já se teďka dojdu pro šalkry. Teď už jsem tady. Už jsem si neměl nějaký stone. Teď mám postavit 9x9 platformu. No, myslím, že tak bylo. Takhle. Tak, to vlastně máme. Teď si vezmem hopry a česku. No, jenom ještě fakt asi bych vás zajímalo, co všechno to potřebujete, co? Jo. Já tohle stavím podle jednoho týpka. Odkaz na jeho video vám dám do popisu videa, jo? Abyste viděli, jak to budu stavět. Tak, teďka na to dáme koberce. Jo. Máte torčky. Já se tady odložím věci a dojdu si pro torčky. Je dobrý, že se despawnly, ale stejně torčky si vezmu. Tak, teď se vezmu všechny ty koberce. A dáme na ty hopry. Tak, to máme. Teďka si vezmeme stone. Nebo libovolný blok, který máte. A vystavíte se takhle tři. Na tom třetím uděláte takhle vlastně kruh okolo toho a velkou platformu, stejně jako tady. Teda omlouvám se ještě jsem něco zapomněl, že vlastně musíte dát takhle tady koberce. Tak, teď to mám, takže teďka už se konečně jde na tyhle kruhy. Tak, teď se na I-44. Každopádně. Já teďka, protože už nemám nic moc, tak já si tady celý to skopu dolů. Vezmu si elytronovou, oba dva ty šalkry. A potom vyletím nahoru. Nebo počkej, jak tam přistanu. Se vystavím. Teď jenom doufám, že mě vystačí boky. A když se nechce kopat úplně dolů, tak prostě na nějaký úrovni, kde víte, že to přežijete. Už já vím, že tady. Prostě skočíte dolů. Tak, já tady mám to, co je. Ne, do inventáře jsme to nevlezli, takže teď udělám toto. Mi to nespadlo do vajdu. No, nechci, mě to spadlo do vajdu, protože ty věci jsem neschránil chvilku. Je. Teďka se vlastně musím dostat zase nahoru. Tak je teď, už jsem nahoře a teďka si tady odložím krumpáč. Mně nepřijdou, možná i torčky. Tak, teď musíme 13 bloků daleko. Tak, takhle 13, teďka na každou stranu. A pak to vyplnit. Takže já to tady vyplním takhle a pak se vám ozvu. Tak, lidi, platformu mám hotovou. Teď to tady ještě můžu trošku potoročkovat, jako ty točky pak sice budu muset něčit, ale to nevadí. Tak, teďka si vezmeme trapdory. Takhle. Tady špatný. Takhle. Teďka si vezmu nějaký bloky, co je jedno. Že dáme takhle na tenhle trapdoor. Dáme sem.
jsem ne. Tak, teď si musím vzít ještě iron bar. A již mám 16, protože prostě... Tak. Teď si vezmu, potřebujeme koberec. Vlastně tak. Koberec dáme takhle na to. Teďka obestavíme. Vlastně ještě obeslíme takhle. Teďka skočím dolů. Dobrý, pohodě. Takže teďka potřebujeme ty enderperly, minecart, raily a nametag. Tak, teď se zase vystavíme nahoru. Au, ne. Ok, tak, no. Výborně. Já tam doběhnu. Tak já zpátky doběhnu tam do endu. A pak se vám ozvu. OK, tak já se tam zase vystavím a doufám, že tam budu mít věce. Každopádně se vám pak ozvu. OK, teď si musím vykopat nahoru. Já mám tady věci. Tak, výborně. No teďka bude trošku blbá situace. Jelikož nemám brnění, tak to bude trošku horší. Potřebujete minecart. Já se jdem. Teda rail, tak teď bude nejhorší situace v tom, že musíte se takhle nachystat, se musíte teleportovat, pokud se vám nespawne, tak ten endermite, a až se vám spawne, tak musíte pojmenovat a dát do minecartu, pak ho strčit sem dolů. O, je tady! Lidi, já umřu. Co to bude sranda? Ok, lidi, tak mám ho tady. Takže dáme mu nej, tak. Já na něho nedošáhnu. Když na něj hodím ten minecart, půjde do něj. Je v něm? Au. Tak, au. Mě jde Enderman, co? Nevím, jestli po mně ještě jde. Jde na takový koberec. Jde. A nebo jde po mně Enderman? Nebo to mě dává ten endermite. Těžko říct. Jo. Teďka vlastně to my sem skopeme a pak už to je hotový. Jo. Bude to dobře. No a tady tohle jsou nějak málo nahitovaný.
to, že jsou tak málo nahajtovaný. Jo, jen pak ještě doporučuji tam nahoře udělat okraje, protože oni jinak padají vedle někdy. Já to tady s touhle Enderman farmou ukončím. Takže u dalšího videa čau.